Tady je 5 věcí, které jste nevěděli o bitvě u Kadeše. Za prvé, tato bitva z roku 1274 před naším letopočtem byla možná největší bitva vozatajů v historii lidstva. Přes 100 000 vojáků a 6 000 vozů se střetlo mezi egyptským faraonem Ramesem II. A chetickým králem Muvatalim. Za druhé, obě strany si nárokovaly totální vítězství a postavili obrovské propagandistické monumenty. Byl to první zdokumentovaný případ konkurenčních falešných zpráv v historii. Za třetí, bitva byla ve skutečnosti strategickou katastrofou pro Egypt. Rameses jen těsně unikl zajetí a ztratil většinu své armády. Přesto 60 let budoval chrámy oslavující své vítězství. Za čtvrté, tato bitva vedla k první známé písemné mírové smlouvě světa. Byla vyryta do stříbra a stanovila diplomatické protokoly používané dodnes. Za páté, moderní archeologie dokazuje, že ve skutečnosti nevyhrál nikdo. Obě armády byly tak zdecimované, že se okamžitě stáhly. Nikdy už spolu nebojovali, takže celá bitva byla v podstatě bezvýznamná.